to jsou takový to snad není pravda. Podoj kráv. Jo, je pěkně. To je ču... Se mě nepodívá, ty vole, jestli jde ta tramvaj, ty vole. Teď se podíváš, vole. No tak tady ale nemůžeš přecházet, ne? Ty vole, jsi fakt p***. A když se dáš adresu do klávesnice, jak já? Ťuk! Vole, on tam prostě toho blazeru, ty se nic taky, vole. Dělej! Ty pí... Pojď! To tam bylo brzo, ty vole. No vole. Děláš?
to je tady? Tak na to, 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 na to,